policie Kašperské hory. Ten pád nemohl přežít. Zlomil si vás. Na turistu nevypadá. Pořádně do něj strčte. Myslím, že to je jasný. Někdo do něj strčil. Noci schořela stodola nějakému chalupáři z Doubravic. Pojďte se podívat. Muž stáří kolem 20 let. Odhaduju, že tam ležel přibližně 2 roky. Tohle měl na krku. Policie Modrava. Už teraz na Vojo a vo štvrtok o 21.55 na Markíze.